Vojta, děláš vraloka. Ne tak zvrta. Na svoji vlnu si musíš počkat. Musíš cítit, že je to ta pravá. Tamhle ta? To poznáš. Stačí, když budeš naslouchat svýmu surfařskému srdci. Mistr světa v čekání. Tak tomu říkám dobytí ráje, kamaráde. Tohle si snad ani nezasloužím. Ale zasloužíš. Každý z nás si tohle zaslouží. Ale to hrozně píchá. Když to vyučím. Pěkný prase. Ale hladový, co? To víš, taky ho nešetřím. Jo. Něco blbneš. Patříš k nám, ne? Jasná věc. Tak boroštuj čuníka a frčíme. Asi jiný gang, co? Jo. To je ale parádní mašina. To by mě zajímalo, komu asi tam říká pane. No, na to se radši ani neptej, mladý. Pojď. Zdráme. Rychle. Dárce. Tak co to bude? Máme jatýrka, ledvinky, brzlíček, srdíčko, jazyk, držky, plíčky na smetaně. Všechno čerství. Hele, něco bez masího by tam nebylo? Možná mozeček. No, se šipujeme na houby. Tohle je řezník. Počkej, on jako někoho... Ne, on je chirurg. Klobása? To je řezník. No. Sněhurka, Španěl, Kokr a Žižka. Tady je snad celý národ. Půlka určitě. Hele, a prejeme si náma nějakej tydít. Kdo to je? To lžeš. Kdo to je? To nejlepší motomechanik. Ale neboj, je to kluk jako ty. Hoď mi sem 17. Tak, motor už práci vzdal. Ale kola se kroučí dál. Budeš jezdit jako hurikán. Dík. Ty nechceš plachtu? Plachtu. Co to je? Tak tomu říkám slušně vykuněná motorka. Sežrali mi prase. Ale já musím končit, bude tunel! Tak co Vojta? Položil to. Kde? V tunelu. Ježiš, a já ho měl tak rád. Co blmete? Kluku, jak sám tomu chudělat? Jste sledovali, ne? Jak jsem tam předevčím rozpálil to prase a protáhl jsem to tím lesem, co? A akce, co ty vole. Tak jsem sundal toho poliše, to bylo. Já víš, jako stopoval mě, zastavil, víš, jako. A teď jsem to před ním, jako, jak jsem ho trošku ohodil kolem, a jednou nohou dolů, víš, druhá nahoře, teď to trošku nadskočil, jsem to mám vrátil na střechu, jsem to na tom trošku zanejtoval, ale pohoda, víš, číroval jsem to, výzločů měl ohozenej, ty vole. Jo, ale škoda, že jste nevěděli, jak jsem byl v tom motoru minulý týden, jo. Motorkář na zájezdě, trošku rokeřina, jo. Jsem tam prostě ten pokoj trošku zdemoloval, no. No dobře, jako je to trochu chcíplo, no. Ti došla šťáva, co?
Ne, benzín. Chce jezdí na benzín. Co bys měl jako motorkář vědět? No počkej, co blbneš? Jedeš s náma, ne? Takhle. Jasná věc. Ty jo, to je ale parádní mašina. To by mě zajímalo, kdo jí asi tak říká pane. Ale na to se radši ani neptej. A docela by mi slušela, co? Zrovna ty? Proč ne on? Co já? To teda on. Teda on. Čuky si, Chlapi. Brzda. Jo, zazajte neutrálně, ale hele. Dost. Co jako? Počkej. Takhle to se dolů, ty vole. Jak klídek? Takže jsem nesehnal tablety, ale přenal jsem papety. Já říkám, že se vyčasí a bude dneska od určitý doby, ale která se blíží velice rychle, bude za chvíli víc než 10 stupňů a vydrží to do večera. Jan tvrdí, že nebude 10 stupňů, to znamená, že bude méně než 10 stupňů. Dneska nebude víc než 10 stupňů a nezlepší se to. Těším se na večeři. Jeli to, kopyto, A je platí to to. o tom, kdo prohraje, tak se musí na večeře Bez rukou. bez použití rukou. Jo, tím opatrně, nebo jestli chodíte mašinu. Sehnal jsem teploměr, teď ho vezmu a položím ho prostě spravedlivě. Tomuhle se říká cooling, kamaráde. Cože? Kuny se mi v noci projeli na praseti. Kamaráde, to nedá dohromady ani hurikán. Jako by se na tom projela nějaká kuna kaskadér. Až na Mars. Ale třeba to můžeme zalepit nějakýma samolepkama lásky. Já se pám sám po kapcách, počkej. Kuny na tom hráli kličkovanou. Myslím, že jsme ho přehláškovali ten konec trochu. Ne, neboj. Najdem někoho, kdo tě povozí. Nějakou hodnou kunu. Víš, tady je dobrý místo na měření teploty, ne? Tam na tom stínu. Přiznávám, že jsem asi prohrál. To samý kůny okolo. Ale hadry jsou úplně... Konečně. On řekl stop, ale já mám hládu. Jako. Mě to je stop, teďka mám poslouchat. Už jsme dotočili a ho budu poslouchat, to říká, ne? Celých 3 dny mi tady říká stop a teďka už řekne stop a já tě budu poslouchat, když máme po práci, ne, prosím tě.